No, to je dobrota. Aha, já jsem hrát. Ty vole. Čau lidi, já vás tady vítám u Minecraftu 1.5.2 a co? Demo World? Co pak tam asi bude? Jo, já nevím, co tam je. Já to vím. Ty vole. Co si dáte? Strandu. No. Jenom dva ostrovy tady jsou. Já nechci skyblock, teda to není skyblock. No. Ty ostrovky. My budeme hrát multiplayer. A my si asi zahrajeme survival. Což je asi tento. Nevím. Tak zkusíme tohle. Login. Nejka. Tak. Hotovo. Takže pak... No. Krásné. Warp výhody. Warp výhody. Znova. Warp výhody. Sorry na to. Sorry. Co budem dělat? Lukášek K54 se připojil. Stepická. Mej papíčka. Tak já se stranu. Co potřebujeme? Tohle a tohle. Tohle moc zas tak ne. Ty vole, to tady lítal. Co je tohle? Var PvP. To mi nějak nehodí. Zpíváme. Warp. Takže. Počkej, warp. Peníze. Ne! Jak se to píše? Warp penia. Asi se pokakal. Tak.
krakosu jsme do jazyku. Co si zemědlej, pěděl!